Město Roudnice nad Labem hostilo mistrovství světa ve sportovní kynologii všech plemen psů. Během 4 dnů startovalo celkem 147 závodníků z 35 zemí světa. Pejsci se museli popasovat s hned několika disciplínami, mezi kterými nechyběla například poslušnost a hledání pachových stop. Tento druh kynologického sportu se skládá ze tří disciplín. Je to stopování, je to poslušnost a je to obrana. Takže pachové práce, kdy pes musí vlastně sledovat stopu nějakého člověka, který prošel určitou danou trasou. Potom poslušnost, to je vlastně chůze, únohy, aportování, skákání přes překážky a při obraně je to vlastně průzkum terénu, simulace průzkumu terénu, vyhledání pomocníka, označení pomocníka a potom zadržení toho pomocníka při útěku. Vždycky soutěží tady na ploše 6 závodníků v poslušnosti, ty skončí a dalších 6 závodníků bude dělat tu obranu, která teď právě probíhá. A takhle se to víceméně vystřídají všichni závodníci, všech těch necelých 150 závodníků, vždycky ve skupinách po 6 poslušnost obrana. Ještě se provádí pachové práce, které se provádí na pozemcích okolních zemědělských firem. Kynologie má v Roudnici nad Labem mnohaletou tradici. Bylo to vidět i na organizaci mistrovství, kterou si účastníci závodu pochvalovali. Mistrovství světa se v Roudnici koná už po druhé. Pro Roudnici je to vyznamenání. 4 dny se kynologický svět soustředil na Roudnici a bude vědět o ní celý svět, což si myslím, že je velice důležité pro Roudnici i pro okolí, protože Česká republika je známá kynologií. Těmi výsledky nakonec i dnes, výsledky, které zde byly, ukazují to, že Česká republika je vlastně týmovým mistrem světa ve sportovní kynologii. Tak já si myslím, že je to úplně vynikající reprezentace nejenom města, ale České republiky. Nepomohla ovšem pouze Roudnice nad Labem, svou zásluhu na hladkém průběhu mistrovství mají také Vědomice, protože areál, ve kterém se konala většina soutěží, je na území Vědomic. Závody byly perfektní. Vědomice podpořili jak finančně tuto akci, tak jsme pomohli kynologům i v údržbě veřejného prostranství, aby mohli zúčastnění tady mít parkovací místa. Českou republiku na letošním mistrovství světa ve sportovní kynologii všech plemen psů zastupovalo 8 kynologů. Zatímco v kategorii jednotlivců se Češi umístili na 4. místě, z kategorie týmu se odvážejí zlato. Vítězem mistrovství světa ve sportovní kynologii všech plemen psů se v kategorii jednotlivců stala Ukrajina, následovaná Francií a Slovenskem.